Zdravíme posluchače podcastu koho zajímá divadlo. Naším dnešním hostem je herec a moderátor Vášek Vašek Matějovský. Ahoj Vašku, dobrý, D dobrý den Vašku. D dobrý den, ahoj, tak si potykáme. <laughs> tak si potykáme. Bude to lepší. Ahoj. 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 ty jsi ve 13 letech vyhrál casting do ulice. Ano. A, chtěl jsi být od malička hercem? Ne, absolutně vůbec ne. Já všechno, co jsem v životě dělal, tak jsem nikdy dělat nechtěl. <laughs> no vlastně jo, vlastně to sedí, jsem to tak řekl, ale je to pravda. Uh, nikdy jsem neměl ty věci, které dělám, jako vysněný od malička, a, a nikdy to nebylo, že bych o ně nějak jako uh, silně usiloval. Což možná tak může znít, jako že mi to všechno nějak, neříkám všechno, ale, ale to, co dělám, že mi jako náhodně spadlo do klína, já jsem to jen tak náhodně začal dělat. To asi taky ne, ale určitě jsem nechtěl být jako hercem od malička. To ne. A jak ti teda napadlo jít na ten casting, nebo že jsi vůbec to zkusil? Já jsem byl v dramaťáku na Gimplu, kam jsem se taky zase úplně dostal náhodou. Já jsem chodil na biologický kroužek, který byl ve čtvrtek odpoledne. Chodili jsme tam s kamarádem, aby jsme zabili čas a jednou jsme stáli před tou učebnou. Čekali jsme, že ten kroužek bude a, a nebyl. Zjistili jsme, že nebyl, protože nám umřel křeček. Mm -hmm. Že jako byl v té třídě křeček, na který jsme v rámci toho kroužku dávali asi 20 korun, aby jsme mu jako dávali na jídlo. A ten křiček umřel, takže se ten kroužek zrušil a my jsme neměli co dělat a zrovna v tu chvíli probíhal právě dramaťák. A protože jsme se nudili, tak jsme tam zaťukali, řekli jsme, že nemáme co. Dramaťák to probíhalo vlastně v tomhle věku, jako takže tam hráli nějaký hry. Hmm. divadelní v uvozovkách, že to bylo taková spíš jako vybíječka energie a, a předváděčka. No, pro, pro, lidi, co se rádi předváděli, tak jsme tam tak zapluli toho kamaráda, to úplně nenadchlo. Mě vlastně docela jo a už jsem s nima zůstal. A pak to vlastně tyhle jako hry, se přenesli v nějaké představení asi menší pro, jako pro nás, pak třeba pro jako školu, tu naší, že jsme hráli na nějakých besídkách, pak se to vlastně prolnulo v nějaké jako přehlídky, i celonárodní a jezdili jsme vlastně na jako menší uh, uh, krajský jako přehlídky a pak na celostátní přehlídky a vlastně jsme tím začali docela žít a, a tak jsem se k tomu dostal. A v rámci toho právě moje maminka viděla jednou, že je casting do ulice a, a říkala, hele, tak když to divadlo děláš, jestli to jako nechceš zkusit a já, mm, nevím, mě bylo 12 asi, no 12, takže jsem vůbec nevěděl, co to jako znamená bylo mi to vlastně tak nějak jedno, tak jsem si řekl proč ne, tak to pojďme zkusit, no. Takže jsi tam šel, zkusil jsi to, no, vyhrál jsi to no. a <laughs> jak to tak probíhalo? <laughs> uh, byla to divočina, že normálně jsou castingy uh, asi jako cílený, že si režisér vybere, předvybere nějaký počet herců mm -hmm. a, a ty, ty si jako zkouší a už je má předvybraný. Tohle byl veřejný casting, což znamená tam samozřejmě kdokoliv že tam bylo třeba pět tisíc jako dětí, vlastně bylo to v kongresovém centru v Praze, takže tam to bylo plný jako děcek, který tam pobíhali všichni ve stejném věku a, a, všichni jsme dělali skopičiny a celý den jsme tam jako čekali, než se dostaneme před režiséra. Dostali jsme se před něj, tam jsme asi zahráli nějakou scénku jednu a jak pamatuju si, že jak jsme byli jako hodně, hodně, jak jsem tam našel nějakou partičku kamarádů, se kterými jsme, se kterýma jsme tam dělali kraviny, a, já jsem vyšel a nevím, prostě nějakým způsobem si zrovna nás vybrali, že tam byl jako z televize nová, dělali tam reportáž o tom castingu, tak si nás vybrali, že s náma udělali rozhovor, ptali se, jaký to bylo a jak mi bylo 12, tak byl jsem rozdívený, jak jsem říkal, jo, dobrý, jako poje, bylo to super, no, ale byl tam nějaký režisér, on je asi divný, ale on je asi blbý, já nevím, byl nějaký, no. ale... vlastně jsem ho hrozně jako pomluvil. Byl to Juraj Deák, mm -hmm. režisér, a, jak už ulice, tak, tak divadelní režisér, vlastně jako asi Větší jméno, tak já jsem o něm řekl, že je asi blbej, že je asi divný, nevím. A od té doby si myslím, že mě jak nemá rád, ale nevím, jestli je to kvůli tomu. <laughs> a čím si myslíš, že jsi zaujal? No, mm, myslím, že to spousta lidí bere tak, jako že jsi dobrý, něco si jako, že jsi to jako. Ani nevím, jestli to slovo vyhrál je vlastně jako správný, že jsi to jako získal spíš mm -hmm. tu roli a, a, a myslíš si, že jsem něco jako předved. Úplně upřímně si myslím, obecně se tak podle mě role vybírají, jestli jako dokážete zahrát zhruba to, co ta postava jako potřebuje a zároveň jestli se na to prostě úplně jednoduše jako hodíte. Mm -hmm. Takže podle mě jde o to, jestli na ten casting jdete s vousama nebo bez vousu, nebo jestli si vlasy hodíte do dozadu nebo dopředu, mm -hmm. jestli si vezmete červený tričko nebo bílý tričko a vlastně to neovlivníte, protože nevíte, co ten se jako hledá. A Tehdy si myslím, že hledali jenom nějakého jako kluka a měli v hlavě nějakou hrubou představu a já jsem se do ní jako hruba, hrubě trefil. Mm -hmm. Ale myslím, že tam nešlo o nějaký herecký jako talent, nebo to šlo fakt jenom o to, že, OK, ten kluk má takovou energii, kterou hledáme a, a docela nám do té postavy jako zapadá. Ty jsi tu roli získal vlastně, když jsi byl mladý, 12-13, tak bylo, a vlastně stal se známým. Vlastně, jo, já si myslím, že jo, já si myslím, že my jsme věkově jo. podobně, a že si na to pamatuju, vlastně, když si jako nějak se o tobě začalo psát, nebo jo. začalo se jako to, jo. O být v tom showbiznesu, jak jsi to bral v té pubertě? Co to, jak, to, jak, to na, jak to na tebe působilo? Mm, ve 12, ve 13. To člověku asi jedno, toto to, to jako nevnímá. Pak později, v té pubertě, v týme třeba v 15, už si to jako začne vnímat. A nikdy jsem si to jako neužíval vlastně, nikdy to nebylo, že bych tomu propadnul jako i já, tak ty jsem slavný ty jsem hustý spíš to byl jako opak spíš jsem to neměl rád a spíš jsem to nechtěl. Vlastně, já jsem z Plzně, takže jsem hodil v Plzně na Gimple, musel jsem dojíždět do Pahy na natáčení, takže jsem hodně nebyl ve škole. Měl jsem nějaký individuální plán, takže výuka mi nic moc neříkala. Když se říkalo, jo, pojede se na školu v přírodě, tak všichni, jo, jo dobrý, tak vašek zase nepojede. A vlastně na mě ten byli jako naštvaný, ty děcka, ty mm -hmm. kamarádi. Ale vím, že to nebylo jako zlost, jako zlost, ale že to bylo, že byli naštvaný, že nejedu. A v, to, a v tomhle věku to člověk neřekne, je to mě mrzí, že nejedeš, ale je to jako, ty ty zase nejedeš. Mm -hmm. Takže vlastně byli spíš jako naštvaný, že s nima netrávím ten čas. Ale no, Doufám, to, že to bylo spíš jako smutek. <laughs> doufám. A, ale myslím, že jako oni byli smutný, já byl smutný. E, potom, později, když jsem jako kamkoliv přišel, je kamkoliv, ale jak to bylo, to jako menší město, ta plzeň, tak vlastně, <laughs> to nemyslím nějak zlé, ale, ale když přijete prostě do hospody v menším městě, dejme tomu v Plzni, tak si vás ty jako místní kluci třeba všimnou, řeknou si, jo, to je on z té televize, hmm. to, je ten, to je ten Pražáček a vlastně už vás automaticky berou jako, jako, ve špatném světle a, a, zároveň tam mají ty svoje holky, na který se chtějí jako, jako vytáhnout se před ním a ukázat se a vlastně ta logika znamená, rovná se, když mu rozbijeme hubu, tak budeme jako hustý mm -hmm. u těch našich holek a, a, budeme jako za frajery, že my plzeňáci jsme rozbili tomu jako frajírkovi hubu. Takže na mě vlastně všude jako výjížděli a, a startovali po mně a vlastně si hned jako všichni mysleli, že, je, OK, to je, to je dement, to je jako to je hlupák nebo to je frajrek. Takže to vlastně vůbec nemělo nějaký pozitivní jako efekty a vlastně se mi to nikdy nějak extra nelíbilo. No, ne, že bych byl nějak úplně proti tomu, že bych propadl nějakých depresí a, a nějak by se mi to extra nelíbilo, ale nikdy jsem toho nebyl jako velký fan, ano. Takže vlastně, to jsem se chtěla zeptat, co ti to vzalo? Tak ti to třeba vzalo tohleto, nějaký jako to soukromí, hmm. a, taky možná třeba kamarády, jestli třeba i záviděli oni? No, myslím, hmm. že naštěstí jako tam závis žádná nebyla, uh, ale určitě to byl nějaký čas s těma hmm. kamarádama, Určitě jsem s ním prostě vlastně nejezdil na přesně vejlety, na školy v přírodě a, a na lyžáky. A No a, a, to vlastně, to jako hodně, hodně bralo. Tak potom později samozřejmě nějaký jako mejdany, takový ty, pojďme na baráku udělat mejdan a pojďme tam mít ty první holky, ty první lásky, první líbačky, tak, tak, to jsem úplně moc jako nedával. Zároveň jsem ale zase, když jsem se dostal do tohohle světa, tak zase, když jsem přišel do té Prahy, tak i v rámci té televize jako se dělali třeba nějaké večírky, nebo jsem byl zvaný na nějaké večírky večírky, to neznamená, že to byl Majdan, že jsem tam byl jako 12 lety, ale že prostě, já nevím, televize Nova slavila narozeniny, tak to byla prostě velká jako akce, kam mě samozřejmě jako zvali. Takže já už jsem vlastně paradoxně zase jako chodil na večírky, ale tam zase byli jako dospělí lidi a mm -hmm. já tam byl zase jako v těch 13, 14, 15, dejme tomu. Takže jsem tam taky vlastně jako úplně nezapadal. Takže se, myslím, že jsem neměl moc jako asi kamarádů eh, tehdy. No. A ty si pak šel na domu, Nakonec teda se rozhodl, že ano. si to vystuduješ, tak jsi tomu asi nějak, nějak jako chtěl věnovat nebo zvažoval si tu dráhu, šel jsi na Alternu. Hmm. Uh, proč jsi teda nakonec rozhodl, že si to vystuduješ? No, já vlastně nevím, jestli jsem se rozhodl úplně. Ono to, uh, to si taky pamatuju na škole, že se často dělali hodiny hodinu a, a dělali se takový kolečka těsně před tou maturitou. Tak kdo kam půjde? Kam půjdeš ty, Honzíku? Kam půjdeš ty, Martinko? a poslouchali se vlastně ty, ty děti, kteří vyprávěli, co chtějí dělat a kam mají namířeno. A pak se dostala řada na mě a u mě to vždycky vlastně od všech bylo, jo, ty děláš to herectví, tak ty budeš asi herec, jo, tak jdeme mm -hmm. dál. A vlastně to takhle nenápadně všichni jako říkali, bavili jsme se s kámošema v kolektivu a co ty, a ty budeš asi ten herec, tak jasný, protože to děláš. A já, aha, tak asi jo, když to vlastně všichni říkáte, yeah. tak asi jo. A vlastně mě nenapadlo někdy dělat něco jiného, protože jsem se tomuhle věnoval mm, koníčky, nějaký jsem měl prostě člověk dělá v desíti nějaký koničky, tak u nich málo kdy třeba zůstane, že jo. Takže tam jsem toho dělal dost. A pak jsem vlastně dělal jenom tohle, na nic jiného moc nebyl čas. A vlastně v těch 18, 19 jsem si říkal, no jo, to já vlastně nevím, co umím, co chci dělat, protože nic jiného jsem nedělal doteď. Takže vlastně nevím, co chci dělat. Maminka byla, ta chtěla, abych, abych šel dělat damu, tak jsem říkal, no tak asi, asi jo, když to vlastně všichni chtějí, tak to chci asi taky. Tak tak jsem šel na Damu, tam jsem se dostal, já jsem, jako nechci říct, že jsem se tam nechtěl dostat. To ne, ale bylo to, ne, na první, jakože, pokus teda, na, první na první pokus, Na první pokus. No, tak to je úspěch, že jo? No, já nevím, no, ale vlastně to bylo, že jsi říkal, kdybych se tam nedostal, tak je to možná trošku vlastně lepší, protože bych mm. mohl říct těm ostatním, a sakra, já se tam nedostal, to mě strašně mrzí, no nic, tak já jdu dělat něco jiného. Ale já jsem se tam dostal, takže jsem to vlastně musel pokračovat, říkal, ne, no, tak jo, no, tak budu dělat domů. Takže jsem dělal domů. Ale nezůstal jsem tam dlouho, no, jsem tam byl rok, necelý vlastně. No takže, a co se stalo? Uh, no, já, tak, já jsem točil, dělal jsem v rádiu tenkrát a myslel jsem si, že to půjde nějak skloubit a velmi brzy jsem zjistil, že to jako nejde úplně skloubit dohromady s tou školou, která je velmi časově náročná a ty, člověk jí musí dávat 100. 95%, míň fakt jako ne. A vlastně skloubit to s čímkoliv jiným. Je velmi jako náročný. Neříkám, že to nejde, ale cítil jsem, že najednou třeba chybím na nějaký hodině, přijdu na další a všechny ostatní ty děcka už jakoby jsou dál než já a já je vlastně brzdím. Brzdím sám sebe, brzdím ten ročník, brzdím ty, ty vyučující a vlastně škodím jako úplně všem. Takže jsem si říkal, OK, tak je potřeba si vybrat, jestli teda damu anebo cokoliv jiného. A říkal jsem si, že asi cokoliv jinýho. No. A narážíš třeba dneska na to, protože a, tak a, na hereckých školách, na uměleckých školách se vlastně učí rétorika, jevišní řeč a tak dále a tak dále. A narážíš dneska v té profesi a, na nějaké ty věci, které jsi třeba jsi nevystudoval, ne, neošahal tak? Nebo jsi to všechno naučil praxí? Mm, asi spíš praxí. Já, já vlastně nevím, jestli ta škola jako člověka dokáže... Já nechci něco naučit, jako ta škola je super, ale nemyslím si, že ji člověk nutně jako potřebuje, že to přesně ne, neznamená, když tu školu nemám, tak tak najednou něco jako neumím kvůli té škole. Myslím si, že v, jako, v téhle práci a v tom, co já dělám, tak stejně mm, začnu většinou něco dělat a najdu si v tom nějaký svůj jako styl nebo nějakou svoji jako verzi toho vlastně. A možná i proto třeba často ty věci jako dostávám, protože je právě nedělám tak, jak se jako dělají, ale, ale tak, jak se já dohodnu s těma lidma, který to dávají dokupy a, a vymyslíme vlastně svůj nějaký způsob. Mm -hmm. Že dejme tomu, já nevím, tak zimě si třeba retoriku, tak, tak si jde o nějaký voice over, který třeba dělám, tak, tak jako, co by mě na té škole mohli naučit? Určitě jako retoriku učej a učej to skvěle, o tom žádná, ale Naučej vás třeba, jak, já nevím, když to fakt řeknu jednoduše, úplně jako banálně, naučí vás, jak správně artikulovat. Ale vy pak, když namluváte nějaký pořad, tak stejně nebudete mluvit takhle, hmm. protože to je nepřirozený, takže stejně najdete nějakou svoji jako variantu. To jsem fakt řekl, jako byl příklad, hmm. ale, ale chabu, chabu. že si stejně jako potom v té praxi najdete tu cestu a stejně ta praxe vás to jako naučí, protože ta praxe vlastně je jiná než ta teorie. Takže Nemyslím si, že jsem něco jako ztratil. Určitě bych jako získal, určitě bych měl nějaký třeba další dovednosti, určitě bych byl třeba jako schopnější o něco. To asi jo. Ale nemyslím si, že je problém se to potom naučit pozdějiš v průběhu a tou praxi. Takže když se na to dneska koukneš, nelituješ toho, že jsi takhle rozhodl, nebo si nebo teď třeba říkáš, to, tak mohl jsem to ještě zkusit ty dva roky. A... Já jsem měl, když jsem odcházel, tak jsem vlastně hodně přemýšlel, jestli odejít nebo ne. A byl to vlastně velký takový boj vnitřní. A... Pamatuju si, že jsem si říkal, že teda, že, že vlastně nevím, co je správný rozhodnutí, jestli odejít nebo zůstat. Mm -hmm. Protože si říkám, no tak zase, kdybych zůstal, tak budu mít tohle a zase, když budu tohle, a je tam vlastně spousty variant, tak jsem si říkal, hele, rozhodneš se prostě pro nějakou cestu, kterou v tuhle chvíli cítíš, že je správná, což bylo odejít a, a pojďme se jako domluvit, domluvil jsem se jako sám se sebou, že už se nikdy nebudu otáčet zpátky a nikdy na, nikdy na tímhle nebudu přemýšlet. Protože to podle mě nemá moc smysl si teď říkat, co by se asi stalo, kdybych tam zůstal, protože už na to nikdy nikdo jako vlastně nepřijde, takže jsem si řekl, že se už nikdy dívat zpátky nebudu a vlastně jsem se nikdy zpátky nepodíval a nevím, a třeba bych byl úplně, třeba bych byl mnohem jakoby dál, byl bych na to mnohem líp, hmm. nevím, a je mi to vlastně jedno, protože jsem se pro nějakou cestu jako rozhodl a dělám všechno pro to, aby tahle cesta jako byla ta správná, protože už se tam nikdy jako nevrátím do toho rozhodnutí. Ty jsi právě před chvilkou zmínil, že ty lidi, kteří, kteří třeba si nestudují tu školu, tak si můžou hledat nějaké cestičky. Jaké byly ty tvoje cestičky, teda vlastně, že jsi dělal v tom rádiu, to jsi taky zmínil už v té době. Jak jsi třeba ty dostal do rádia? No, to zase bylo jako vlastně úplně. Taky náhoda. No, já jsem nikdy v rádiu dělal. Šťastný kluk? No, já nevím, no. No, a dobře, já se k tomu vrátím. Šťastný kluk. Do rádia jsem se dostal, tak, že jsem o prázdninách viděl na Facebooku toho rádia video, že hledají nového moderátora, tak jsem jim napsal e-mail že s rádiem nemám nic společného, že mě baví mluvit, že jsem herec. Oni si mě zavolali, dali jsem nějaký zkoušky, řekli, jo, jsi dobrý, ne, jako, nebo ne ale jakože cítíme tam něco, že by z toho něco mohlo být. Samozřejmě to bylo strašný jako tenkrát. A tak to podělat, tak jsem to šel dělat. Byla to úplná náhoda. Vím, že třeba jsou nějaký kolegové v tom rádiu, který to vlastně měli přesně zase jako sen od malička, že už chtěli dělat v rádiu, že se pohybovali v tom rádovém světě a dělali tady v malém rádiu, pak ve větším, pak ve školním rádiu a tady a tady a tady a, stály stáli vedle mě a byli jako, ty já mám hrozně tu cestu za sebou mm -hmm. a já, já ne, já jsem prostě odpověděl jako na video a vlastně to je to jako náhoda, zase. Vlastně jak to takhle sch, jako schrnuju, tak byla vždycky všechno náhoda. Ale eh, co si říkáš s tím šťastným klukem? Já se to no, zapomněl. No, e, jako že kluk, jakože... No, že vlastně jakoby... Uh, všude se jako měl to štěstí, že vlastně všude se jako dostal. Jo, a... No, eh, třeba těko, co se týče damů, si myslím, že Myslím, že na Damu je spousta lidí, kteří se tam hlásí a hrozně to jako potřebují. A hrozně to chtějí. A od malička mají jako sen, že potřebují být herci a že se na tu Damu musí jako dostat. A mám i třeba nějaký kamarády, kteří to zkoušeli, já nevím, tři, pět let se tam dostat. A brali to hrozně jako vážně, hrozně se na to připravovali. A když jim to nevyšlo, tak celý rok pracovali někde v kavárně jako brigádu a čekali na ty další přijímačky a vlastně nic jinýho nedělali, protože říkali, ne, já nechci nějakou práci, protože bych pak neměl čas na tu školu, budu se soustředit jenom na tu školu a čekali, než se jako dostanou k těm přijímačkám, dostali se a, a, a oni je nevzali, tak zase čekali dál. Mm -hmm. A vlastně to hrozně jako potřebovali a, a hrozně to chtěli. A já si někdy i trošku myslím, že právě tím je, jak to moc chtěli, tak... V jako kvůli tomu to vlastně nedostali. To se říká, no. To je občas tak je, no. že takhle funguje, že to je nějaký jako no. zákon, že to prostě tak je, no. Že jsme... potom no. tak touží. Ano, my jsme že... třeba byli celý jako ročník na damu, ne, ne celý, ale když vemu kluky, vím, že s klukama jsme se o tom bavili, že jsme to zkusili všichni na poprví. A všichni tak. jsme se shodli vlastně na tom, že kdyby jsme se tam nedostali, tak už to pravděpodobně zkoušet asi jako ne, nebudem. Mm -hmm. A myslím si, že to je prostě nějaký pojitko, proč jako vzali zrovna tuhle partu. Protože jsme, mm -hmm. Nebyli jsme jako namyšlený, mi to jedno, jestli mi to dáte nebo ne, to ne, ale bylo to, určitě vás to nějakým způsobem uklidní a nemáte v sobě tolik jako stresu, nejste tam to můžeme dostat, ale jste v klidu, ale zároveň to z vás jako je cítit, že to jako tolik nepotřebujete, nechcete, nebo ne, nechcete. Že tam není ta potřeba prostě jako zaťatá, jako za každou cenu to potřebu dostat. A myslím, že to prostě toho člověka jako ovlivní, no. Takže když někdo se chce stát hercem nebo moderátorem, no. jaká by měla být ta jeho cesta, když třeba nemá právě tu školu, nemá ty kontakty a neuvidí třeba žádný video? <laughs> Dá se vůbec takhle jako dostat do rádia, když se napíše jo, na nějakému to... programovému šéfovi? No jasně, určitě jako napsat, najít jakýkoliv kontakt v tom rádiu. Myslím si, troufnu si říct, že prostě v žádném rádiu v České republice nepracuje prostě jako... Stovky lidí, aby se to nikdy nedostalo k těm důležitým. Takže ať napíšete komukoliv, tak se to vlastně vždycky jako dostane k těm důležitým lidem. Jo, že tam prostě fakt jako sedí pár lidí, takže si to vždycky předají, tu informaci. A stačí vlastně napsat jako úplně komukoliv. A, a ty maily jako chodili k nám do rádia. A, a vlastně i, i se spousta těch lidí jako jako vzalo díky zprávy. A v dnešní době už je to úplně jedno, jestli je to jako profesionální krásný e-mail, anebo jestli je to hlasová zpráva na Instagramu, jako to vlastně úplně jedno, prostě jenom ahoj, jako mám, měl bych o to zájem, co mám dělat. A buď vám to lidi poradí, buď vám řeknou, my jsme plný, zkuste to třeba jinam, anebo nebo vám poradit, co máte dělat. Většinou je to o nějakých hlasových zkouškách, když se bavíme o tom rádiu, tak je to vám, s největší pravděpodobností vám odpoví, tak nám tady nahrají, prostě pošlou vám třeba nějakou zprávu nebo řeknou: Vypracujte si nějakou informaci, jako by vstup rádiový, napište si ho, protože se sleduje i to, jak si ho napíšete. Mm. Takže není dobrý třeba stáhnout z internetu něco, ale reálně si jako napsat ten, ten rádiový vstup, říct tam: Čau, já jsem tohle, nebo jmenuju se takhle, posloucháte tohle rádio, dohrála tohle písnička, teď se stalo tohle a tohle, nějak to okomentovat, nějak to oglosovat podle svého a, a poslat to. No. A když teda to pošlou, uh, budou po přizvání do, do toho rádia, jsem chtěla říct, do divadla, takže do rádia, než <laughs> přizvání. Uh, jak probíhá taková ta zkouška hlasová? No, vlastně asi úplně stejně, Mysl no, asi je to různý, ale myslím si, že se tam hledá to, jak si ten člověk ten vstup připraví. Mm -hmm. To je jako, jo, že třeba spousta lidí si myslí, že jde jenom o to, jak to lidi mluví ale vlastně v tom rádiu potřebuji vědět, jak tu zprávu připravíte, mm -hmm. co do ní napíšete, o čem vlastně budete mluvit, jako Plácnu, teď prostě byl Majales, že jo, to je aktuální téma, tak v rádiu se většinou mluví o něčem aktuální, co se jako dělí, tak teď byl Majales, tam byl nějaký problém s těma klínkama, byla mm -hmm. tam policie, tak jde o to, jestli prostě uděláte zprávu z Majalesu o tom, že tam prostě byla policie a mlátila tam lidi, anebo že byl Majales a že tam hráli tyhle, tyhle kapely. Tak jako už to mm. je rozdíl, co si vyberete, jestli budete přenášet Prostě negativní zprávu nebo pozitivní zprávu, nebo negativní zprávu, kterou ale pojmete nějakým způsobem zajímavým, vtipným, mm -hmm. uh, tak i na tohle se jakoby hodně dbá. Takže je potřeba si dát bacha na to, jak si tu zprávu připravím, jak si to napíšu. A jde o to, aby to bylo krátké, aby to bylo stručný, aby to bylo jako. Aby to něco mělo. Aby to bylo šmerencno, mm -hmm. aby to bylo jako trošku vtipný, samozřejmě. A pak jde samozřejmě o to, jak to jako člověk odvypráví, no. když bude jako mluvit. Uh, špatně, tím nemyslím, že bude, já nevím, ráčkovat, to je všem asi jedno, ale, ale no, když bude mluvit jako špatně nějakým mm. způsobem, tak to nebude třeba úplně dobrý, ale zase, jako, já vím, jako, já, jaký jsem měl já, ty svoje piloty, ty, ty byly jako strašný, takže nejde o to, aby to bylo perfektní, jde o to, aby tam ten někdo slyšel, to může být dobrý, když na tom teď budeme pracovat nějakou dobu. A na to si třeba člověk může připravit sám, nebo může si to i dá, sám doma zkoušet, ne? Jakoby, když třeba nemá tu praxi a chce jako no se pořádně trénovat, tak si vlastně může dělat no, sám doma třeba. Jas, jako co nějaký... se týče rádia, tak si myslím, že je super poslouchat rádia. Mm -hmm. mm, český, jako dobrý, to je asi varianta, ale 100% ně bych poslouchal spíš zahraniční rádia, protože ty jsou mm, nějakým způsobem dál, jdou líp s tou dobou, třeba britský rádia. Uh, a tak si jenom poslechnout, jakým jako stylem mluví, jakou mají jako flow, nebo jak, jak, to, jako, jak to, teče vlastně ty, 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 věty, jestli jsou nějaký jako pomalý, sekaný, nebo jestli je to trošku jako ve šmencu, tak to, tohle jako si naposlouchat a, a, jak ty zprávy vlastně jako glosujou, takže bych si naposlouchával jako cizí a co jsme dělávali teda, i když jsme jako vysílali už x let, tak jsme pořád poslouchali cizí rádia mm -hmm. a kopírovali vlastně a a to si myslím, že je nejlepší jako varianta jako poslouchat, jako u všeho vlastně, vokoukávat a, a kopírovat ostatní. Mm -hmm. Já si myslím, že nej, není možný v dnešní době vymyslet něco nového a už se jenom kopíruje, tak kopírujte. To je hezká rada. No, a ty... ale jako myslím, že je pravdivá, že vlastně já nevím, tak když si vezmete, já nevím, třeba televizní pořady, tak viděla si v posledních letech vlastně nějaký pořad, který bys ještě nikdy neviděla. No, neviděla, no. Všetě ty věci, věci se, ja. jenom jako kopírujou, ale, ale to není jako vlastně nic špatného, jenom se ty věci vezmou, udělají se fresh, udělají se nově a oni pořád fungujou. A ten vlastně jako systém je pořád stejný, když máte talentovou show, tak jedno jestli v ní zpíváte nebo děláte salta, je to pořád talentová show, jenom se změnil prostě jeden prvek. Mm. Ale vlastně je to všechno stejný, takže jako kopírovat pořád všechno. A, ty jsi byl na fajném rádio. Ano. A proč Odešel. <laughs> <laughs> Mířím k tomu, co máš radši. Jestli teď víc natáčíš, ne? Tak jestli jako a. radši hraješ nebo radši moderuješ? Je to, to, je, to, to, nevím. A vlastně, no, nevím a vlastně na to nehledám jako odpověď a vlastně nepotřebuju asi ani. Chápu, proč se na to asi ptáš, ale, ale vlastně nevím, jako, je to pro mě, jsou to pro mě dvě různé práce a nedají se vlastně porovnávat. Je to jako kdybych se zeptal, jestli máš radši svíčkovou nebo N' Roses. Hmm. Víš, jako, že hmm. jsou to úplně vlastně odlišné hmm. věci, že se to nedá jako porovnávat, ale uh, no, nejsem v rádiu už. No. Uh, jak to říct, jak politicky kolektiv. <laughs> Uh, už jsi byl unavený. <laughs> no, no, to si spousta lidí myslí a když se o tom vlastně nechci bavit, tak to většinou řeknu. Uh, ale není to pravda, jako s, s únavou to nemá nic společného. Uh, tak já se zeptám na jinou teda otázku. Dobře. Tady nejako, ne, to, to klidně můžem to rozebrat. To jako je jedno. Uh, nejsem v rádiu, protože to rádio mělo asi jinou vizi s tím rádiem, než jsem měl já. A přišlo mi tudíž, že moje jako sečkávání v tom rádiu uh, je zbytečné, mm -hmm. protože by se nenaplnila ta moje vize, oni měli jinou, což je v pořádku a vlastně by to bylo zbytečné tam dělat dál. A přemýšlíš o tom, že by ses uchytil i v jiném rádiu, nebo zatím jako se chceš fakt věnovat, teď točíš o seriálu Jedna rodina, ano, což tě ano. asi zabírá hodně času, tak no, asi možná by na to jak... i nebyl čas, ne? Nebo... Myslím, jako myslím, že by to asi šlo skloubit, uh, bylo by to náročnější, ale jako šlo by to žádnou jinou nabídku z jiného rádia jsem nedostal. Ne, takhle. Což asi taky vypovídá o něčem, že to prostě nedělám dobře, když o mě nikdo nemá zájem. Ale tak to není pravda. <laughs> Hele, jako z něčeho to nějak vyplývat musí. Tak, to prostě, tak je to možná tím, že já jsem vlastně dlouhý léta všechny ostatní rádia silně pomlouval. A no. myslím, že to je spíš jakoby... Já jsem byl na rozhovoru na, na frekvenci. Na frekvenci. Což je uh, stejný barák, kde sídlí Evropa 2, což byl takový, nechci říct, jako hlavní konkurent, jako Fine Radio, kde jsem pracoval, ale jako dá se říct, že jsme byli konkurenti, máme podobnou třeba cílovou skupinu mm -hmm. a, a já jsem si z nich velmi často jako dělal srandu a vím, že když jsem v tom baráku byl, tak jsem pár lidí potkal a neměli úplně veselý výraz, když mě věděli mm -hmm. <laughs> a byl takový výraz jako, uh, no ne úplně hezký, takhle. <laughs> <laughs> takže si myslím, že možná to je důvod, proč mě do žádného rádia nikom nechtějí. Buď to neumím, anebo mě prostě nemají rádi ty lidi. No? Asi možná to bude ten druhej, <laughs> že? <laughs> <Já nevím. laughs> druhý že jo? Druhej důvod. A mo moderuješ třeba nějaký plesy, nebo tak něco? Uh, občas jsem dřív asi moderoval, no, ale já jsem zjistil, že mě moderování akcí strašně nebaví, takže se tomu snažím jako vyhejbat. Já proč ještě to... to nebaví? To je to mm. jako náročnější, než třeba v tom rádiu? Mm. Mm. To si nemyslím. No. Jenom je to hrozně jako nezábavný vlastně. Jo. <laughs> že záleží, jako, o, o jakou akci se jedná a co, mm -hmm. co je jako ten, ten, ten program a co vlastně od toho moderátora potřebují. Myslím si, že v prf, 80% těch akcí které se pořádají, tak uh, schánějí moderátora, mm -hmm. i přesto, že ho vůbec nepotřebují. Spousta těch jako eventiáků si myslí, že potřebuje moderátora. Já si to nemyslím. Protože ten moderátor tam v tu chvíli vlastně říká věci, které nejsou potřeba, říká to lidem, který to úplně moc nezajímá. Mm -hmm. Sami si představte, když jste na nějaký akci, teď nemyslím úplně maturitní ples třeba, ale fakt nějaký jako event. A, a, najednou se tam ozve moderátor, který říká, čau, jak se bavíte, je všechno dobrý, tak jo, tak tamhle v rohu máte fotokoutek a tamhle máte catering, tak si tam můžete jít jako najíst, běžte, a pořád ještě stále soutěžíme, máme tady tombolu. Mm -hmm. Posloucháte to někdy, když jste na ty akci, to nikoho nezajímá. Mm -hmm všichni to ví, kde je fotokoutek a kde je jídlo, že je tombola a nikoho to vlastně nezajímá. Takže ten, tenhle druh jako moderování mě moc nebaví. Ale a... zase se na, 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 tom člověk může něco naučit, ne? že vlastně jako tam nějak jako si zkusí ten mikrofon vlastně, že třeba pro ty začátky, že by tady to mohlo být dobrý. Jo takhle, to asi, to asi určitě. No, že vlastně... No. Jo, ale asi, ale jo, asi jako. teda je těžší teda práce v rádiu. Nebo... No, to si myslím, jo, že asi 100%. Jo. Je, ale zase záleží jako o jakou akci se jedná samozřejmě mm -hmm. je spousta akcí, kde ten moderátor jako je potřeba a, a vede rozhovory nebo ten večer tím večerem jako doslova provází vlastně a, a, a přivítává něco a ukončuje něco a má to trošku jako vlastně režijně jako pod palcem, protože je na něm kdy koho pozve v úvozovkách a, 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 a jestli už tohohle bylo moc a pojďme dál, mm -hmm. tak je to vlastně takový řízení toho večera. A v tu chvíli, najednou už je to zábavný, najednou už je tam nějaká zodpovědnost, najednou už je to o něčem. A to v tu chvíli si myslím, že je fajn. Takže strašně záleží jako, uh, o tu akci, kterou, o, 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 o jakou se jedná. Ale teď jsem zrovna měl uh, za sebou dvě akce, které přesně byly v tomhle stylu, že jsem říkal, kde je fotokoutek a kde je catering. A vlastně mě to strašně nebavilo. A, takže nad tím teď poslední dobou nějak přemýšlím, že vlastně vůbec nevím, proč to dělám. <laughs> a tak oni zase říkají, že to jsou dobrý peníze, no, že... Mám hodně kamarádů třeba, co takhle jako by se nemůžou vynechvalit. Ne? Jo, vlastně to asi jako, jako jo, ale ne, jako jo, jasně, určitě. A vlastně si řeknete, dobrý, tak já tam toho nic moc neudělám, jsem tam prostě pár hodin a vlastně za to dostanete jako super peníze. Takže jako k šeftovi je to jako super, vlastně se nemůžete stěžovat. Ale že byste ty jako odcházeli a říkali jste si, jo, tak dneska jako jsem z té práce jako jsem na tu práci pišnej, nebo yeah. dneska jsem jako hrdý, že jsem něco dokázal, dneska to bylo dobrý, tohle mohlo být lepší, to si vlastně člověk neřekne a v tu chvíli mě to moc jako nebaví. Že si se odcházíte s plnou kapsou, neříkám s plnou kapsou peněz, ale jako, že v fouzovkách jako jasně něco jste si vydělali, dobrý a i to se prostě asi hold musí dělat samozřejmě, musí se ty složenky nějak platit, ale jako to úplně, tu, tu satisfakci člověk úplně nemá, no. A mě zaujalo, že jsi říkal, uh, na této práci třeba nejsem tolik pišnej. Na jakou svoji poslední práci jsi pišnej ty? A ozvalo se hrobové ticho. <laughs> Nebo co no. jako? Uh, já jsem obecně velmi, myslím si, kritický. Uh, moje holka mě za to nesnáší a pravidelně mi nadává, když řekne, když mě ona jako pochválí za nějakou práci a já řeknu, no to ne, no, ne, nevím, no, to, no tak ona už je alergická na to a nesnáší to, protože má pocit, že se pořád jako schazuju a že vlastně ne, neuznám nic z toho, co dělám, že je jako dobrý. Ale pf, nevím, no, uh, asi bych musel jako za, za, zapátrat. Protože jako ne, že bych ty věci, které dělám, jako že by se mi nelíbily, nebo že bych se nesouhlasil, spíš vždycky, když něco udělám, tak si říkám, tohle jako šlo to udělat líp. Mm. To si říká hodně herců. Mm. A, třeba jsem slyšela, když někdo jakoby se vidí třeba v televizi, tak pak říkám, tady mm. jsem třeba jako mohl. Mm. A to taky vlastně jsem se chtěla zeptat. A, ty točíš jednu rodinu mm. a, a tam třeba točíte víc obrazů během jednoho dne. Mm. Je tam vůbec čas na emoce? Máte taková jako rychlá práce, že jo? Že třeba na tom divadle tak když hraješ jednu postavu, tak jdeš od začátku do konce mm. vlastně s ní mm. a že tady točíte to jako různě rozházený obrazy. Ja. A, a... No a určitě jiný je to třeba zase u filmu, kde člověk zná ten scénář od A do Z. Tím myslím, že zná začátek a zná konec mm. a, a vlastně si to může nějak naplánovat nebo to si rozvrhnout s režisérem, jaká scéna bude jaká a, a, a kde to bude jaký. A vidí to člověk tak jako komplexně a vidí to jako v Když to u těch dlouhodobějších seriálů, uh, nebo to jsem řekl film, ale určitě to platí i pro nějaký minisérie nebo mm -hmm. prostě pro něco, co má u, jako začátek a konec, a konec mm -hmm. co je uzavřený, ale tyhle ty dlouho běhový seriály uh, vlastně konec jako nemají a, a já vím, m, m, to znamená jako cykly, mm -hmm. se točí cyklus, tak je to pár dílů a, a vlastně znáte vždycky ten jeden cyklus, ale já nevím, co se bude dít jako za měsíc. Takže nevím, kam ta postava jako bude směřovat, jak se bude vyvíjet. Takže je to takový o tom, aby si to ten člověk trošku nějak hlídal sám a trošku si to jako ved sám. I protože vlastně každý ten cyklus má třeba na starosti jiný režisér. Mm. Takže teď to točíme s nějakým režisérem a za měsíc přijde jiný režisér. Který mm, ty scénáře třeba zná, ale netočil to s náma. Takže on neví, co jsme točili před měsícem. Mm. Takže mu to občas musíte jako říct, říct. jo, jo, já mám tenhle vztah s tímhle, jo, jo, to je takhle, to je takhle. A vlastně si to ten herec často musí hlídat jako sám. A, a co se týče, jak jsi zeptala, jako na, na, na emoce. Myslím si, že a vlastně jsem se na tom shodnul. Jako s X lidma, který s, s takovýmhle seriálem mají zkušenosti, s takovýmhle tím, myslím dlouho běžícím, že. No, že je to také umění jako sama o sobě, no, jako umění. Mm, není, není to hraní jako jakýkoliv jiný, je, je to kategorie sama osoby, sobě, takhle. Mm. Že mm, jasně jednak musí člověk prostě zvládat se střídat nějak v těch obrazech v tom dni, ale vlastně obecně, jako člověk musí být vlastně velmi rychlej, když točíte, ten film nebo zase nějakou miniserii, něco na co je víc času. Mm, mm. I na tom natáčení. Tak si, můžete natočit scénu a jít se na ní třeba podívat. A v tu chvíli se člověk vidí, a je to jako, jak jsem si říkali, mm -hmm. když se vidím ano, ale... v televizi a říkám, si tohle se mohu dělat líp, tak to já udělám v tom stanu, u toho monitoru a řeknu, já tohle udělám líp, protože teď to vidím. Je to třeba jako, že v detailech, že se člověk třeba usměje, má pocit, že se směje, ale pak se na sebe podívá a zjistím, že se vůbec nesmějí. Že to není vidět. Takže vím, že se musím zasmát víc, když to řeknu, jako hloupý příklad. Takže vlastně, když se točí jeden teď obraz, tak ty si jdeš jako na sebe rovnou podívat, nebo že. Třeba, no právě jo. že. U těch, jako u těch, u těch to nejde už. Teda. No, u toho natáčení kde je víc času. Tak tohle je třeba jako jo, je, je možné. U těch seriálů to prostě Ale nejde. u těch seriálů tam ne. na to vlastně není čas a, a tam se fakt musí jít jako mm -hmm. velmi rychle. Takže je to o tom, že musíte tomu režisérovi jednak důvěřovat a zároveň trošku se znát a vlastně vědět, že když se usmějou tolik, tak, tak tak to vypadá takhle a takhle. Mm -hmm. Já, já s, tím třeba jako s tím smíchem mám reálně problém, že já třeba na fotce mám pocit, že se smějou. A pak se na to podívám a mračím se. Než říká, proč se že Říkám, že se, se směju. Ale není to vidět. Takže jako moje hlava má pocit, že se směje, ale není to vidět. Takže já vím, že když se musím smát, tak se musím smát na 300%. pro mě je to nepřirozený, ale na té fotce nebo na videu to vlastně vypadá normálně. A normálně bych na to přišel u toho monitoru. Tady já musím se naučit, OK, prostě nemůžu se na sebe podívat, musím trošku nějak důvěřovat v to, jak to vypadá. Takže myslíš si, že seriálový herectví je nejtěžší herectví? Je, tak no, to <laughs> je... Jsou uh, <Co> otázky. <laughs> to je, no, a, ale jako jasně, chápu. Nemyslím si, že je nejtěžší, ale určitě je to jako kategorie sama o sobě a určitě to není jako jednoduchý. Seriálový obecně, kor, u jako dlouho, dlouho běžek. Tou dlouhou běžkou myslím přesně jako ordinace, ulice, teď třeba jedna rodina Věci, které běží dlouhodobě, což znamená, že se točí jako fakt každý den. Mm. Takže je na to velký jako tlak, není na to moc času a tam najednou jsou ty pravidla jako úplně, úplně jiný. Vím, že třeba co se týče Ulice, to je jako velká uh, továrna, tam to fakt jako jede. A vím i, že byl jako kamarád, co přišel uh, ze štábu, nebyl to herec, ale jako ze štábu a říkal. Měl tam jít k nám na ulici a říkali: Jo, je v pohodě, to je prostě seriál. A byl zvyklý z filmů, z reklam. Mm -hmm. A říkali: Jo, to je v pohodě, že to je te seriál v klidu. A byl tam asi dva týdny a nezvládl to. Protože nebyl zvyklý na ten systém. Mm -hmm. A nedokázal se na to jako napojit a nedokázal se do toho jako dostat. Je to vlastně jako náročná disciplína. Nechci říkat, že je nejtěžší, mm -hmm. ale je, je náročná. A jak ty se třeba takhle připravuješ na tu roli, která, u které nevíš, jak skončí? Víš, jenom prostě hmm. jako dle nějakých scénářů, a nevím, kolik jich dostáváš třeba jako na ten jeden cyklus, ale jak ty se třeba nějak jak pracují s tou postavou? V jedné rodině hraješ Viléma. Ano. Tak jak třeba s tato roli se seznamoval? No, no je, je to vlastně náročný v tom, že uh, není ani moc času na tom place to nějak jako extra řešit. Hmm. Že zase u věcí, na který je čas, tak je možný si s tím režisérem sednout a říct si před tou danou scénou hele, co kdyby jsme to udělali takhle, co kdyby on teď byl trošku jako, je, co kdyby takhle a nějak to jako vypracovat spolu. A tady na to vlastně jako není čas. A tady to musí být jako za pochodu a, a je vlastně těžký něco jako extra vyvíjet, ale na druhou stranu ono to ani není moc jako chtěný, je. protože protože proč no, protože když těch herců tam máte jako 50 a každý by se s každou scénou jako vyhrával jako na divadle, tak ten díl jednak bude mít 3 hodiny, vlastně to nikoho nebude bavit hmm. a, a vlastně je to jako možná až neudržitelný. Když hmm. to děláte na filmu, tak, tak si s těma postavama vyhráváte měsíc, dva, tři. Hmm. Ale my to teď už točíme, já to točím rok, ten seriál už běží díl, já to točím rok, ale, ale uh, ulici, dejme tomu, jsem točil 10 let, tak bych deset let měl jakoby každý den každou scénu, těch scén je za den třeba 18. tak jako osmnáctkrát denně je vlastně jako extrémně přemýšlet do hloubky té postavy a, a vlastně se zabředávat toho, jak tuhle jakoby scénu uděláme, tak bychom se z toho všichni asi jako posrali. No. No, takže, takže, takže to vlastně ani mm. jako nejde. Takže člověk musí být právě v tom, je ta obtížnost, že se na to zase nemůže vyprdnout mm. a musí to nějak vypadat ale, ale musí to být v těch jako mezích. Prostě jsou samozřejmě třeba herci nebo, nebo i členové toho štábu, který si s, tím je, si s tím, chtějí jako vyhrávat. Dejme tomu, přijde kameramana, chce to mít krásně nasvícený. To je super, je mm. to vypadá krásně. Ale my nemáme často tady svítit dvě hodiny, mm. ten set. To musí být prostě nasvícený rychle, ale zároveň krásně. Mm. A to je, to je těžký. Jakoby skombinovat to dohromady. Skombinovat tu rychlost a ten jako um. Takže přesně pak přijdou lidi, kteří jdou z filmu, z reklamy a říkají, Jo, já umím krásně svítit, prostě na, krásně ti nasvítím jako plac, super, ale já potřebuji, abys to udělal ne za hodinu, jako na filmu, ale abys to udělal za 20 minut. Mm -hmm. Aha, to už neumím, tak jsi tady neplatný. Prostě v to se hrozně hrozně drsně. Ale že prostě v tomhle je to vlastně jako práce sama o sobě a v tom je vlastně jako těžká. Udělat to co nejlíp za vlastně co nejkračší jako čas. Mm -hmm. Je to rychlý. A mh, vzpomínáš si třeba na nějakou postavu, která tě emočně vyčerpávala? Nebo jsi zatím vždycky hrál jako takový jako kladný v pohodě postavy? No, u těch uh, zase jako dlouho běžících seriálů je to takový, že tam ty scény jako jsou. Ty scény, myslím tím, um, neobyčejný scény, což znamená nějak jakoby emočně náročnější, ale není jich jako tolik. Takže je to, jo, jednou za čas je něco jako těžšího, ale pak to taky koplíne. A pak je zase jako nějaká těžší, pak je já nevím, rozchod, pak je hádka a pak zase je to chvilku dobrý. Takže jich není jako tolik. A vlastně nevím, jestli mě někdy nějaká, jako vy, asi, uf, no, těžko říct. Uh, vím, že když jsem na, na české televizi hrál v Boženě Karla Havlíčka Borovského, tak to vlastně byla těžká role, protože to byla moje první role někoho, jako žijícího. Mm. Ne, ne dneska, ale, mm, ale, ale je, že jsem stvárňoval někoho, kdo prostě nikdy existoval. A v tomto to pro mě bylo vlastně velmi mm, jako těžký, že jsem říkal sakra. Já vím, že si toho člověka si úplně nepamatuju, jak vyprávěl Borovský. Mm. Takže to nebudu třeba nějak porovnávat. Ale, ale vlastně to bylo náročné v tom, aby člověk, a bylo tam spousty jako aspektů, ať už je to nějaká mluva tehdejší, ať už je to ten jazyk, který musíte mluvit, ať už je to nějaký uh, nějaký pohyby, jako gesta a teď se soustředíte vlastně na spousty věcí, tak to bylo jako náročné. Ale asi to nebylo jako emočně náročné. Asi to nebylo to, co myslíš. Ale na přípravu to bylo náročné. Ale na přípravu asi. vlastně si myslím, že, že jo, no. Takže to si studoval jako různý materiály, co a no, o no. něm byly. No, a... no, no. no Četl čet, čet jsem si, co, co, co se dalo. Nakoukával jsem vlastně i třeba různý, m, jako jiný interpretace, interpretace uh, Havlíčka zase jsem nechtěl jako, úplně jako kopírovat někoho, takže jsem tak jako jenom nakoukával, ale nesledoval jsem třeba umyslně jako celý filmy nebo seriály, kde, ten, kde, kde, toho Havíčka někdo hrál. Protože jsem zase nechtěl prostě kopírovat. se úplně nechat jako mm -hmm. voko, nebo i někoho kopírovat. Takže to bylo taky jako, to, ale spíš to bylo asi zajímavý. Jako. Ale vlastně nevím, jestli to někdy bylo něco emočně vypjatého. Stávalo se mi dřív, když jsem byl menší a už jsem s tím neuměl pracovat, že když jsem třeba točil tu ulici a bylo mi přesně hm, 13, 14, tak jsem občas přijel domů a, a brečel jsem. Já jsem byl hrozně jako smutný a brečel jsem. Mm -hmm. A nebyl k tomu důvod, jenom jsem byl prostě úplně nemocně jako vyčerpaný. No, emočně tak vyčerpaný. To zvyklé, no. No, takže, takže to jsem jako pl plakával často. Ale, ale to je asi tak všechno. Takže třeba nikdy se ti jako nestalo, že by si v té postavě třeba zůstal. A no to možná ani u toho filmu tak není. Třeba možná spíš u divadla. Že to je jako, u no. jo, jo, že to není úplně jako jo, jo, takhle, to, že, je, to je, že to je jako v té postavě zůstala a říkala si to, nemůžu se jako o to odpoutat. No, stávalo se mi to, hráli jsme představení na škole, uh, všech se to jmenovalo? No, já jsem to jedno, já jsem hrál takového šikanátora uh, ve škole a všichni, hmm. všech jsem jako, byl vlastně jsem nějaký a všechny jsem prostě šikanoval. Fakt jako vošklivě, vlastně jsem byl jako hnusný. Strašně mě to bavilo. A, a, ale byla to postava, která jako, a ještě jak jsem byl mladý, tak jsem si taky úplně neuměl pracovat. A byla to postava, ve které jsem často jako zůstával. Což znamenalo, že jsme prostě dohráli to představení a já jsem pak šel po tom představení a byl A byl jsem takhle jako rozitý. Mm -hmm. A občas za mnou někdo přišel a říkal, to, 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 jako, to nedělej. 15. A já se, vole, co děláš, vole, v pohodě, držu, bude, v klidu, bude, do A byl jsem fakt jako neagresivní, ale mm. taky výbušný. A pak jsem říkal, aha, to, to nejsem já, teda, to je divný. A vlastně to bylo zvláštní. To byl takový první kontakt s tím, jakože že existuje něco jako zůstat v postavě. I přesto, že jsem si myslel, že to je vždycky jako nějaký přelud, nebo že to je něco, co jako se tak říká, aby to jako vyznělo hustě, mm -hmm. že jako umělci zůstávají v postavách a, a, že to vlastně jako vyznívá dobře. Ale myslím si, že se to jako může stát. No. Divadlo děláš nebo neděláš teď? Spíš eh, jako točíš? No, Dělával jsem dřív, teď akorát uh, na Shakespeareovských slavnostech hraju, ale to se, loni jsme měli premiéru a letos budeme hrát zas o prázdninách. Ale jinak, uh, jinak moc ne. No a jaký to třeba je Proto, Protože uh, seriálový herectví, to je takový civilnější. Ano. Když to již hraješ po čirým nebem, je to velký prostor a tak. Uh, technicky jak to zvládáš? Dá se to... Jako víš, jako jestli to třeba za ten rok, co se jako ty šespírovské znalosti nehrajou, mm -hmm. jestli to, jako to třeba nezapomeneš. Jo, tak toho se bojím. <laughs> to se bojím teď celý rok, co, co na to čekám. Uh, nevím, myslím si, že mi to moc nejde, upřímně. Uh, no, takhle. Myslím si, že mi to vůbec nejde. A myslím si, že to jako já vím, myslím si, že to ví ty kolegové, který tam jak se mnou jsou. A myslím si, že jsme na to všichni přišli, že mi to moc nejde. A tak zase jsi sobě kritický teďkom. No jasně, ale to Viděla jestli... to partnerka? E, viděla, no. A co říkala? s tím byla v pohodě. No, jak vidíš. E, <laughs> tak snad ne, ale no, já jako spokojený s tím nejsem. A vlastně s tím trošku e, bojuju. Je to kvůli tomu textu? Mm, nevím. Vlastně nevím, kde, kde je jako ten problém. Jestli je to tím, že je to Shakespeare, jestli je to tím, že je to venku... Myslím že, myslím, že, ty Shakespeareovky jsou obecně vlastně docela jako náročný, hmm. že to je jako velká jako úroveň. A možná to byl pro mě moc velký skok. A, a, možná jsem to dělat neměl. Těžko říct, to už se teď asi nerozumíme. Ale je to, jako, je to venku, je to pro spousty lidí, je to, uh, je to Shakespeare, je to prostě jako, je to jiný divadlo. Je to divadlo a je to jiný divadlo ještě k tomu. Že jsou to dva jako stupně prostě mimo vlastně to, co, na co jsem zvyklý. Ale zase jako na tom můžeš hodně naučit právě. Uh, že... Si teda to myslím, nevím. Aspoň no, teda si myslím, že jo. Když... No jako tak, no, já chápu, jak to myslíš, ale vlastně se říká, že přesně se na věcech můžeš jako něco naučit. Já vlastně nevím, jestli se, nebo mů, vlastně nevím, jak se naučit něco na něčem, co ti nejde a ty nevíš, jak to zlepšit. No ale tak máte tam asi režiséra, který vám třeba říká nějaké připomínky. No a... jasně, ale, ale jako s, s, tím jsme to tak jako probírali, on říkal, že v pohodě, že s tím je jako dobrý. A, a, a já si to vlastně nemyslím. Víš, je to jako, že kdyby si jezdila na kole, vyjala by si ven a padala by si z něj, ale byla by mm -hmm. si tam prostě sama v tom jako poli a nevěděla by mm -hmm. si, co dělat. Takže přesně první jakoby, reakce je, tak to je dobrý, to se to, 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 naučíš, ale vlastně nenaučíš, protože asi potřebuješ někoho, kdo by ti řekl, jako tohle konkrétně děláš jako blbě. Ne, padáš z kola, to vidím. Nebo jak jako na tom kole šlapat. A u toho si myslím, že to není tak jednoduché, že ti někdo řekne, dej si prostě pravou nohu na šlapku a šlapej. Takže mm, nevím, no. Ale letos máme zas Shakespeareovky, takže uh, s tím zas budu nějak jako bojovat. Nebo bojovat, jako budu se snažit to zlepšit. A kolegové třeba ti říkají nějakou zpětnou vazbu, pomáhají třeba takhle. Uh, starší kolegové, vím, že se hodně herců mladších od těch starších učí tak jestli i ty. No určitě. Já, já jsem velký introvert, takže uh, mě vlastně dělá problém se jako s nima o tom bavit. Nebo problém. Mm. Uh, jsem introvert, takže ne, nejsem takový, že bych přišel na září, tak co, jako, co dneska dělat Ale <laughs> jsem spíš takový jako stydlín. Mm. A zároveň, a to je asi logický, jako nikdo asi nepřijde a neřekne, čau, ale dneska to, co si dělal, to bylo, to bylo špatný, udělej to takhle, udělej to jinak, protože mm. takhle to bylo lepší. To nikdo neudělá, protože zase mm, to vlastně chce asi hodně jako... Uh, hodně jako sebevědomí, aby tohle si myslím někdo udělal. Jo? Že, mm. Aby si za někým přišla a řekla, hele, tohle dělá špatně a dělej to takhle, takhle to bylo lepší, bude to super. To vlastně nikdo neudělá mm. přece, protože to jako, nebo málo kdo si myslím, že to chce hodně jako sebevědomí a odvahy to někomu vlastně říct. Takže je, si myslím, že já si o tu pomoc musím víc říct a, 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 a oni mi třeba dají. Mm. Takhle. Takže ale ty si stýdíš si o to říct, takže no, nevím, to necháváš ne. být. Plynout. <laughs> <laughs> <Free> přesně. Já to nějak <laughs> prostě přežiju. Já to přežiju. přežiju, přežiju tím, to za to dobrý. To. <laughs> Zase jsem to přežil. No nevím, jestli, nevím, jestli jako stydíš se o to říct, je, je ten správný výraz, ale v, no. asi v podstatě, no. Mm. Asi, no, se dá říct. A jak jsi se no. takhle připravoval vlastně na tu roli? učil se text, že jo, tak to je jasný, ale <laughs> to je základ. Ko, kok, na to, no, uh... A měl jste nějaké zkoušky předtím, nebo jak takhle probíhá zkoušení vlastně tady ty velkolepý akce No, právě, že třeba velmi vlastně narychlo, nebo narychlo, no. Myslím, že to zkoušení je vlastně docela rychlý, že to trvá jako Pár měsíců, tak, tak třeba dva, tři. Uh -huh. že to je vlastně a tak jako... zase takový standardní, že? No, asi taky říkám, no, ale, ale nevím. <laughs> no, ne, ne, nevím, že jako, že takhle, že na mě je to rychlý, rychlé, si říct, OK, to bylo hodně rychlý, ale ano, možná uh -huh. je to jako standardní, ale no, je to vlastně docela záhul, uh, že se zkouší normálně, klasicky, přes den nebo odpoledne, ale potom se zkouší poslední třeba, a teď nevím, měsíc, nebo no, no, měsíc třeba, teď nevím, plácnu, a to se zkouší na hradě, kde se hraje. Ale zkouší se tam v noci, takže ty zkoušky začínají třeba i proto, že mají ostatní herci třeba představení, mm. takže se začíná třeba v 10, v 11, v půlnoci, se začíná a končí se někdy ve 2, ve 3, ve 4, v 5 ráno. Mm. A, a já jsem ještě jezdil do rádia, když jsme zkoušeli, takže jsem třeba v 5 skončil na hradě na zkoušce, jel jsem do rádia, tam jsem se třeba na 20 minut vyspal na gauči a, a byl jsem v rádiu ještě a pak třeba hned potom, jako jsem měl natáčení, z toho natáčení jsem měl zase si třeba domů lehnout na hodinu, a pak jsem zase měl prostě od 11 v, noci jako zkoušku. A takhle to probíhalo jako no, měsíc přes měsíc, si myslím, že určitě. Jak se to zvládal? To bylo docela záhul, no. No. To, bylo, to bylo docela náročný. Ale no, nějak jsme to zvládli, no. no možná nezvládli, možná proto mi to nejde, <laughs> <laughs> že se nebyli byli spali. Možná je to ten důvod. Uh, tak to, to bylo jako náročné. To to, v, tom si myslím, že to je trošku jako odlišný od normálního zkoušení v divadle. A to byl vlastně docela jako srandovní záhul. Uh -huh. um, um, když se ještě vrátím k tomu moderování, jsme se navázali, že jsi spal v tom rádiu, <laughs> myslíš si, že je pro moderování důležitý herecký talent? Hmm. Nemyslím si, že to je důležitý, ale myslím si, že jsem ho často využíval. A že vlastně díky tomu jsem třeba některé věci dělal jinak, než Někdo jiný. Ono si říká, že spousta moderátorů neumí třeba něco zahrát, mm. ale zase mají hezkou pracu hezky s, s hlasem mm. a tak mluví hezky. Um, a vlastně ty máš takový kombo, vlastně. Takže jestli se to dá v tom, jestli to třeba pomohlo tady to? Já jsem to bral jako výhodu. Hmm. Bral jsem to jako, že si myslím, že to dokážu, tak jsem to tak dělal. Jestli to vlastně bylo dobře nebo ne, to nevím. Ale ale myslím si, že a když to rozeberu na úplně jakoby detaily, takže to zase sebe divně, ale, ale že m, je třeba výhoda umět, já nevím, změnit hlasy, protože v rádiu komunikujete jenom pouze audio, takže... takže to, že se umíte nějak zatvářit, je vám mm -hmm. k ničemu, že to řeknu na blbě. Takže a najednou vlastně, když člověk jako umí měnit hlasy a umí prostě jako mm, to nějak jako zahrát, tu, tu message, kterou chce říct a, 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 vlastně se trošku odosobnit od sebe a neříkat to jako ahoj tady Vašek a chci vám říct tohle, ale tohle vám třeba řeknu trošku jako nějaká postava v uvozovkách, tak si mm -hmm. myslím, že to může být jako výhoda. Ale ale jestli je to jako potřeba, to určitě není. Ale myslím si, že vás to může třeba trošku uh, odlišit. vyšlenit, odlišit mm -hmm. jako od ostatních. To, asi jo. to myslím, že byla hezká rada na závěr. A co ty bys takhle poradil lidem, kteří třeba si chtějí stát moderátorem nebo i hercem a na školu se nedostali z nějakého důvodu a chtějí to dělat? Co mají dělat? Vlastně to jste ji říkal během celého rozhovoru, <laughs> ale tak takový jako něco <laughs> co bys tak mm -hmm. jako poradil? Třeba, z, když čerpá ze svých vlastních zkušeností a určitě si dostal spoustu radu od kolegů, moderátorů, herců a tak, tak třeba se ti jako uskvělo v hlavě, že to máš v myšlenkách pořád? Mm. Myslím si, že v podobných jako přesně podcastech nebo rozhovorech, ty herci vždycky mluví o tom, co, nebo ne herci lidi z show businessu, nevím, jak to nazvat, vždycky mluví o tom, co jako udělali a, a mluví o té práci, kterou jako dělají. Pochopitelně. Nebude mluvit o tom, co jste nikdy nedělali, ale nikdo vlastně nemluví o tom, kolik těch věcí jsme jako dělat mohli. Jo? Že, že nikdy v rozhovoru jsem nemluvil o těch tisíci castingách, na kterých jsem byl a který nevyšly kam mě nevzali, jaký projekt mi kde nevzali a, a fakt těch je jako bambiliarda. Hmm. A, a to si myslím, že je hrozně důležitý, protože by občas někdo přijde a řekne já jsem byl na dvou castingích a mě prostě nikde nechtějí. A říkám, no já, dobrý, já jsem jako taky obešel dost a taky mi vlastně nechtěli. Takže jako poslouchat vlastně někoho, jak mluví o, o někom, nebo poslouchat někoho, jak mluví o tom, já dělám tohle, tohle jsem dokázal a vlastně si z toho nějak brát jako o, Uh, jako vlastně si z toho něco brát. Jako je, je, je fajn, ale myslím si, že je potřeba se zamyslet nad tím, že, že to není vždycky jako v pohodě růžový a že to není jako jednoduchý a že to není o tom, že to zkusím jednou a ono to nevíde. Myslím si, že to řešení je prostě to zkoušet, dokud to nevíde a dělat prostě úplně cokoliv. A není na to jako nějaký systém, že občas někdo chce nějakou jako radu a někdo chce nějaký papírek s nějakým tajným heslem, kde je napsáno, jako co, co dělat a co nedělat. Nevím, prostě to dělejte. Já jsem dělal, jo, že se tady bavíme o tom, co jakoby dělám, ale já jsem těch věcí dělal prostě strašně moc, akorát, že 98% nikdy nevyšla. Jak se třeba vyrovnáváš s neúspěchem, když třeba uh, ti nevíde nějaký casting a záleží ti na tom, nebo ty to prostě bereš tak jako, buď to vyjde, nebo to nevíde, tak samozřejmě jsi asi zklamaný, když tu roli nedostaneš, ale vyrovnáváš se s tím nějak? Jako třeba zabolí tě to, nebo potom jdeš dál? No, snažím se, aby mě to nebolilo, ale jasně, když to člověk jako chce a má fakt nějaký projekt, který si říká, teda, to by mě, ať už by mě to strašně bavilo dělat, nebo bych se někam podíval, nebo bych zažil něco nového, nebo bych si vydělal hezký peníze třeba, hmm. to taky může být varianta, tak potom, když to člověk nedostane, tak to samozřejmě jako bolí a stává se mi to jako denně, jakože je květen a myslím si, že v tomhle roce se mi to stalo prostě třeba jako 50krát třeba. Mm -mm. Takže myslíš, že jakoby uh, návod? Uh, chodit na castingy, uh, zkoušet Klidně. třeba ty rádia. Klidně. Psát do televize. Klidně. Všechno. Ano. <laughs> no jakože jo, jak, jako jo, je to pravda, no? <laughs> jako že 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 vlastně bych nehledal ne, ne, nemyslím si, že je dobrý sedět doma a hledat tu nejideálnější cestu, ale prostě nějakou jako začít oh, zkoušet. dělat. Zkoušet. Mm. a když mm. prostě začnu dělat. A vlastně třeba bych klidně napsal to hra. Já jsem nikdy nechtěl dělat v rádiu a vlastně jsem začal dělat a strašně mě to začalo jako bavit. Až když jsem to ale začal dělat. A vlastně jsem to do té doby nevěděl, že mě to bude bavit. Mm -hmm. a, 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 nikdy bych na to nepřišel. Prostě jsem si říkal, jo, tak tady chtějí někoho jako v rádiu, tak já to zkusím, protože proč ne? A vlastně ty věci jako zkouším a oni mě baví. A když mě to nebaví, no tak to nedělám. A nebo to dělám chvilku a, a pak to přestanu dělat. A zase mi to dá třeba něco jiného, nebo mě to s někým seznámí a ten mě zase dostane někam dál. Myslím, že občas... No, je, občas zase, já občas chci znít jako chytře, ale. Víš, že občas jsou někdy lidi, kteří řeknou, já chci tohle a pak chci jenom tohle, a nic jiného. Mm. A to vlastně nevím, jestli je třeba úplně ten správný jako způsob. Já si vlastně chtít jednu věc a chtít ji za každou jako cenu. Že přesně jsou ty lidi, co chtějí to herectví a potřebou na tu damu. Hrozně mm. nutně. A dokud se na tu domu nedostanou, tak nezačnou hrát. Nebo třeba tě nebaví herectví. Jak, jak, víš, že tě baví herectví? Je ti prostě 20. Já nevím, co mě baví dneska. A je mi 28. No, to není za to rozdíl. Ale... Víš, jako že <laughs> nevím, nevím, třeba, nevím co mě baví. A když se mě rozdělá, co, co bude za pět let, já nevím. A je mi to vlastně jedno. A vlastně mm, se nechám překvapit, co to mm. bude a prostě jako zkoušet úplně cokoliv, dělat cokoliv a ono z toho něco vyplyne. Hlavně dělat něco, si myslím. Tak to myslím, že je hezká rada na závěr. Jo, já nevím, nevím. Já myslím, že jo. <laughs> že to je takový, jako, že to můžete lidi nám motivovat. A já ti moc děkuji za rozhovor a za tvůj čas a přeju ti hodně úspěchu a málo prohraných castingů. <laughs> ty budou a vlastně já jsem za to rád. Já, já to mám rád, prohrávat castingy. Ono je to sranda. A tak ono to zase člověku jako otevře jiný vrátka. No, to a... řekne, mohl jsem udělat třeba tady to jinak a tady to jinak, že jo? No, Učíš a... se taky takhle z toho? Uh, nevím, já ty castingy fakt reálně, i protože jsem třeba často byl jako na druhé straně toho castingu, že jsem jako já potřeboval někoho vybrat někam, nebo buď já konkrétně, nebo jsem byl v té skupině, která ty lidi vybírala a úplně strašně prostě dobře vím, že ti plácnu přijde na roli jako 20 herců a oni jsou všichni super. A to by se hodí prostě 16. Jasně. Tady ten týpek s číslem 16. Vůbec nevím, jak se jmenuje, vůbec nevím, kdo to je, ale mě se prostě na tu roli hodí. To neznamená o tom, že 12 je špatná, nebo že dvojka to zahrála blbě. Prostě se mi na to jenom hodí. Takže vlastně, když já něco nedostanu, tak řeknu, no, jo super, tak jsem se vám na to jenom nehodil. To je úplně mm. v pohodě. Tak, tak já vám moc děkuji za rozhovor. Já taky. <laughs> tak, <laughs> Měj se hezky, ať ti daří. Taky, ahoj. ahoj. <laughs>